To vám jednou bylo takové malé, kulaté, černobíle strakaté klubíčko. Když se narodil, doma si říkali, to máme pěkného králíčka. A že se radoval, Jujdala! Začali mu říkat Jujdásek. Nejen králíkům se rodí malá chundelatá klubíčka a tak se ve stejný den vyloupl na svět malý zajíček. A že byl samé, hej, začali mu říkat hejásek. Králíček a zajíček se usadili na jedné mezi. Hejásek pod velkou borovicí a Jujdásek na opačném konci pod bezovým keřem. Užívali si spolu kupu legrace. Ale právě tohle ráno se nějak nevyvedlo. Ach jo, Třepetálku, podívej, jak tam leje. Ani za hejáskem nemůžu. Ještě bych si urousal uši. Ty jsi nastydl? Uvařím ti čaj. Jej, už tam není voda. Pomoc! Já to hned napravím, neboj. Budeš suchý, než stačíš dvakrát kýchnout. Tak a je to. Nemůžeš dávat trochu pozor? Ještě si ublížíš. Myslíš, že bys doletěl až k hejáskovi? A pozdravuj ho! Snad na mě ještě nezapomněl. Jenže leda, co se lehce řekne a hůř splní, to platí pro králíky i pro motýly. Je ti líp. To jsem rád, že aspoň tobě. Víš, chtěl bych vědět, co teď dělá Jujdásek. Už jsme se dlouho neviděli. Jestli nepřestane pršet, třeba zapomene, že jsme kamarádi. Smutnil si Hejásek a v Jujdáskově chaloupce nebylo o nic veseleji. Sotva si najdu přítele, už mi k němu rozmokne cestička. A vůbec, jsem já pro Hejáska ještě kamarád. Vždyť s tak krátkýma nožičkama k němu ani nedojdu.
Je, mináčku, už neprší. To se můžu zeptat hejáska sám. Vždyť má barvu jako hejásek. Jůdanáčky. Knedlík? Nejsem knedlík. To jsem já. Hejásek. To je nádhera. Vidíš, teď jsme úplně stejní. Poslyšte, koule jedna, jakým právem mluvíte hlasem mého kamaráda. Já nemluvím ničím hlasem. Já jsem Jujdásek. Ty? Co tu děláš? Běžel jsem k tobě na návštěvu a nějak jsem tu zatuhnul. To mám z toho, že jsem ti chtěl udělat radost. Měl jsem zůstat černobíle strakatý. Co pak za to můžu? Ha! Trhni si nohou. Trhnul bych si. Dokonce rád. Ale ať dělám, co dělám, nemůžu sehnout. Hej, Jásku, to bylo od tebe pěkné, že ses za mnou vydal v takovém mokru. A od tebe, že jsi chtěl být hnědý jako já. Sami si pomoci nemohli a tak jim nezbylo, než čekat, až zaprší. Nakonec to dlouhé čekání nebylo vůbec zbytečné. Jujdásek s Hejáskem při něm totiž přišli na to, že není důležitý kožíšek, ale to, že je v něm schovaný kamarád. Je ten bílý ocásek.